Combine Tactics, zkusit Shushin. Better war good. Kurva. Scheiße. Ano, opravdu, podívejte se. Pneumatiky jsou opravdu spálené. Kde přijde ten catering s tím teplínčem? Já ho doufám, že mě zabil. Ne, já jsem to nezabil. Ne! Hej, to už je dneska z toho podrobí, ty vole, skoro ani tačínku, vole, zajebaný. Já jsem to pustil na konci, vole, jsem to vypínal. Tak zvláno. Tak stejně v půlku tam, stejně v půlku toho nic nedělal, protože se zasekne. To jo, no, ale nechám vůbec se rozjíždíte jak píčo, pak tam máte stejně jenom, vole, dvousekundovej záběr. Tak dám ještě jednou. Se rozjíždí jenom po té rovince, je to ne? No tady o to nejde, ale tady jde o to, že...